Ještě předtím, než začnu tady studovat, tak bych vás rád upozornil, že pomocí kliknutí tlačítka like, odběr a napsání do komentáře svého jména na Eastu nebo nějakého komentáře je možnost se registrovat do takové soutěže, ve které vás pozvu do hry. Jednoduše budu trošku trolit něco jako v tady videu, vezmu si nějakou APšku nebo AP na auto, se na support a budu trošku jim trolit. Samozřejmě budu se snažit a pokud vyhrajem a bude se mi to ta hra zdát dobrá, tak je možný, že vám dám nějaký Hextech Crafting nebo Mystery Skin, záleží jak moc zrovna budu chtít investovat do vás, jak moc se mi zalíbíte, samozřejmě no cup a pride tady, no to je jedno. Samozřejmě máte i v komentářích moji skupinu Galaxy, kde taky probíhají soutěže o spousty skinů, takže stačí se připojit a můžeme se nějak domluvit v té skupině, vždycky tam dáme nějaký soutěže minimálně jednou měsíčně, takže se tam připojte, díky moc, a máte to v popisku i Instagram a další sociální sítě, díky, čus. Jo, takže zdravíte tady Buba, já vás dělám u novýho videa, dneska jsem tady vlastně sám, protože mám kamarády a YouTube staty jdou do zadku a bohužel nikdo mi nedává odběry, takže dejte prosím odběr, kliknete na odběr, díky moc, dejte zvoneček a tak. Každopádně, proč se točím tady to dnešní video? Já jsem se rozhodl pro úplně super nápad, jelikož mi poslední dobou fakticky docházejí nápady na YouTube, co bych jako mohl dělat a tak mi napadl skvělý nápad a to ten, že zkusíme najít nějakého Čecha. Tady. Boring! Game is full, nevadí. Každopádně, jelikož teď všechny hry jsou full, tak jsem se rozhodl napsat do své facebookové skupiny oblíbený. Ale ještě předtím tam musím vymazat bohužel celý friendlist, nevím jak se to deklinuje všechno. To jako musím odklikat jako kokot postupně. Asi jo, co? A few moments later. Každopádně, jak jste si všimli, tak mám teďko 0 friend requestů, mám většinu lidí odebraných, můžu unfriendovat, nebudu tady unfriendovat už nikoho, koho to zajímá. Každopádně mám tady svoji Facebook skupinu, jak se můžete všimnout. Je tady přesně 1434 členů včetně, to byla pěkná prdel, no pardon, omlouvám se. Nebudeme řešit pěkný prdelky tady, ale budeme řešit mě, protože já jsem podstatný. Každopádně určitě se připojte do mé Facebook skupiny. Budu tam dělat víc z těch skinů. Teď jsem posledně rozdal včera nějakému typ Daniel. Jo, to je ten za to memečko. Uděláme hrozně pěkný memečko do skupiny. Kde je? Já nevím, kde je. Kde je to memečko? Tady je. Ne, to není ono, ale to bylo taky dobrý. To jsem chtěl taky odměnit, možná odměním časem. Každopádně, tady jste to, co mi ten týpek udělal. A musím říct, že mi se to teda extrémně líbilo, že prostě byl taky první memečko, který tam vlítlo takhle. A rozhodl jsem se, že ho za to odměním skinem. Takže jsem mu prostě poslal skin tady. Pan Incognito se jmenuje, mám pocit, teď jsme v přátelích. Jsme ve spojení, v kontaktu na lolku. Takže pokud chcete taky být můj kamarád, tak stačí mu udělat pěkný memečko do skupiny. A nebo se jenom prostě připojit a počkat, až tam hodně napíš takovou píčovinu. Takže ahoj, mám dost peněz. Peněz. Hehe. A nevím, co s nimi. A few moments later. Jakub. Podepíšu se, ať prostě. Žádný Jakub, jen takhle prostě. Eventually. Zdar. Čau. Tak se něco s čím potáhá, že jdem na to. Hej. Ty máš jenom 15 výher v rankedech? Já jsem to teď tuhle season moc nehrál. Hlavně. Já jsem se na to teď vysral, protože že týmy. S kámošima, který jsou dia, jsme hráli jako většinou a oni mi pořád nevěřili s těma týmama. Každý z nich zahrál na mém účtu a už mi věřili. Aha, tak to jo. Kámoš, který byl platina 1, teď je zase plat 2, dropnul. Tak, prohrál. Jinak teď hodně mejním Shina, protože za toho jsem úplně nejbíž. Microphone muted. No píči, ty teď si víš, že chci hrát AP, škodou to asi netuší. Bereš teleport, jo. No, jako asi, i když. Já ještě nevím, co je proti mě na to. Teď je teď. No. Les. Teleport je useless? No jo, poslední dobou je, teď mu strašně zvýšili cooldown. On má kolik teď cooldown? Ajo,
tak nemusel snažit, když vlastně jde o ten skin. Jejde. Ale dobře, first blood. Já se třeba s goldama, nebo proti goldům hraje líp jak proti silverům teda. Mně přijde, že na tom goldu jsou asi více náčeky, nevím, že se asi více snaží. Když dostaneš přes gold 4 nebo gold 3, tak je to už prý, potom pohoda climb it. No jako... Dá se to. Bože, už zase tohle to na mě vylítne? Jejda. Ale zkusím to, znáš to. Pojď, ještě jeden. Teda, nadera. To bylo pěkný. Jo. Tak jo, tak díky moc. Chceš něco ještě takhle zkázat? Hodně štěstí všem do rankedu. OK, tak jo. 5 minutes later. Jsem tu. Zdar. Čau, čau. Jsi připravený někam potahat? Já jsem úplně nejvíc ready potahat. Zahrajeme primate bot, nebo co chci zahrát? Jo, můžeme dát primate bot, já bych šel nějaký úplně cripple life supporta, nebo chceš jít AD carry? Já nechci jít AD carry supporta, ale jestli půjdeš AD carry, tak ti půjdu supporta. Ne, já půjdu supporta. A budu hrát třeba něco jako AP Nautilus, nebo to jako support. Něco... Určitě, zahraj co chceš, hlavně to funguje a vyhrajem, není problém, mě mi to jedno. Už jsem hrál s pár lidma jakoby. A hráli hovno? No a právě že vyhráli jsme všechno, protože já jsem třeba troll, takže jsem třeba vzal jenom AP Ešku. A bylo to moc lehký, že prostě stejně jsem jako na začátku moc kill dal junglerovi a potom už to potáhli sami. Takže to lehký, hele, ber to takhle, já nevím, jak jsi to chtěl původně ty, jakože bysme zahráli třeba 5 her, nedáš mi kilo nebo kilo za každou hru, nevím, jak to myslíš. Je mi to jedno, já prostě si s tebou zahraju prostě třeba 5 her, já nevím, jak dlouho tady budu, je mi to jedno. Zahraju s tebou prostě 5 her, co vyhrajeme, je mi to jedno, já ani dělal se to nic ani nechci, mě to je jedno, jenom prostě jo. Víš co, mě dochází cigára, já nemám peníze, víš co, tak jsem se nabídnul. Aha, dobře, tak jo. Lepší výdělek. Fine match. Čo, už teď bych ho sflamil, kámo. Můžeš, kámo. Jo, můžu? Můžeš cokoliv. Je to pod tvojí rukou. Je to pod mojí rukou. Aha. I'm caring my friend. Já jsem si podělal, že mám cigár, protože jestli... Neboj, kámo, první hra výhra. No, první hra, to je dobře, ale víš co, jestli budem chytat takovýhle... Já už teďko vím, že ten lístek mě v lejtu nasere. A já mám jenom asi 5 cigár, no tak to je good, no, ty vole. Co je klant? To je klant, ale zlo. Jo, aha. A tak jsme to vypápeme, friende, v pohodě. Yes, je to family friende, já jsem hrozně... Chudák, ty se mě snaží zastat a za chvilku mě bude flamit taky. Za chvilku kámo jsem přijde a řekne, kurva, co jsem to zastával, vole. Prostě potřebuji znášť nějaký clickbait název teďko. Přesně tak, potřebuješ ještě clickbait náhle, přesně tak. Víš, jak se takhle taky ty yes, dávám yes, bezdomovcovi yes. 500 korun na ruku. Dávám fanouškům 200 za to, že si se mnou zahraju a potajně v ranket. Doran už nevrací Manu, co tolik. No jako furt dává. Ani oh, no, hele, to předtím dává. Kámo. No, co? Jo, aha. Good for you. Myslím, že jsem trošku najítili. Mě zabiju docela. Dobrý, že jsem utížet, kámo, myslím si, že budu něco psát. Prostě cokoliv půl než jedet. Jeba, zapínám. Kundo! Tyba, my jdeme. Dobrý. Ty píčo! Dobrá prac. To je ty píčo. To je mrtvý chudák, ty vole. Tohle je jeho face, kámo. Krap? Krap. Vždycky rozjíždíš víc holek, nesmíš nikdy zůstat u žádný, to je rada. Nikdy nesmíš zůstat u jedný. Pro každého fanouška. Ale i když teď
Takových těch jediných holek prostě v životě budete mít minimálně 4, no, takže prostě důležité je se nezahazovat a jít furt dopředu, protože když nejdete dopředu, jdete do zádu, takže to do prdele. Jdeme, do nich jsem nasranej, ty jsi v princeze, nebo že to nasralo. Píčo! Ty půjdeš, chlapče. Ten je mrtvej, kámo. Ty kokos! Dobrý, tak si děl, kámo, nemám manu. Rejp jak hovno. Chudák ten týpek, ježíš. No, dobrý. One shotet, bro. No ten je. Nice. Trvalo to chvíli, ale... Dobrý, jdu rovnout mate znova. User entered your channel. Čau, Jay, zrovna natáčíme. User disconnected from your channel. No dobře, může být. To je dlouhý rozhovor. No, delší jak mé poprvé. To je docela přiznání, to bych neměl říkat. A kurva. A kurva, no. O kurva! Pojď, já to stunu, chlapi. Ale... A my nemáme turec už, no, tak já běžím. Prosím, prosím. Neber creepa, ty kurva. Tyjo, to je blázen, kámo, českej, ty vole, ježíš. No dobře, ne. Ale zkusím. Tak mesiáš, jdeme tomu. No, nevím, neznám to jméno. Nebudu se tady bavit. Stávají si horší věci v životě, ale tohle to jako... Každopádně, abyste mi věřili, že jsem teda někoho neskemnul, tak tady vidíte Match History. Hrál jsem asi dvě hry od toho dne, kdy jsem vyhlásil tu soutěž. Jsou to random týpci. Hrál jsem s Rastaglarem, který mě potahal, nebo dá se říct, že mě potahal a myslím si, že dělal maximum pro tu výhru, takže si určitě tu hru zasloužil. Já jsem zahrál APčku, trošku tam troll, intil, jak jste mohli vidět ve videu, že to jsem to nebral moc vážně, protože reálně chci dělat ty hry takový, jakože aby to nebylo 100%, protože reálně, i ačkoliv jsem hrál APčku, tak když se podívám na damage, tak možná, že jsem tam trošku naložil, nejsem si jistý. Dobře, o tom damage se nebudem bavit, každopádně. Potahal, giftnu mu skin, mister, jak jsme se domlouvali s týpkem, mám pocit, a... Giftem mu skin dostal, co to je šako nějaký, no nevím, asi to je sračka, každopádně mě to nezajímá, šlo mi jenom o to, abych mu giftnul ten skin, abychom všichni byli spokojení.